přibližně za minutu bude zahájeno rozeskakování a poté už se dozvíme, kdo zvítězí v tomto kvalifikačním kole, které je také zároveň kvalifikací pro olympijské hry v Tokiu v roce 2021. Startovat bude jako první Jericho a Jaroslav Skřičinský za Polsko. Kurs rozeskakování, překážky 2, 3, 4, 5, 8, 9A, 9B a 10 a do cíle zkráceného parkouru. Everything prepared, ladies and gentlemen, for the jump off. The World Cup Grand Prix CPI Property Group Trophy. And here is the first to go in the jump off. Dámy a pánové, vše je připraveno. Do arény vstoupila první dvojice. V polských barvách řepec Jericho a Jaroslav Skřičinský. One of the best, or the best in the world, will open this jump off with a stallion Jericho. Good luck to Jaroslav Skřičinský from Poland. Good round, Jaroslav Skřičinský and Jericho. The time of 37.11 seconds for the first to go in the World Cup Grand Prix jumbo by CPI Property Group. I tentokrát jsme si mohli užít druhou bezchybnou jízdu polského reprezentanta, polské dvojice Jericho a Jaroslav Skřičinský, čas 37.11 v rozeskakování. And it's only one woman qualified for the jump off, so the woman where the fingers crossed for nobody and Rike has told Denmark. Jako druhá nastupuje do rozeskakování za Dánsko Nomani a Rike Hástru. Rika Astrup out to no money for Denmark, one down in the jump of 42.52 seconds the time. Oxer 9A v rozeskakování, čtyři trestné body tedy přišly na tomto skoku. No money a Rika Astrup, čas 42.52. The second Danish rider, Unicorns, Love Me Tender, Adam Spalum Olsen for Denmark. Zůstáváme u dánských barev, třetí v dvojice v pořadí, to je Unicorns, Love Me Tender a Adam Sparland Olesen.
Unicorns, Love It and There, Adam Smaladolism is looking at the screen. The second place, clear out the 39.48 seconds. V tuto chvíli druhý nejrychlejší čas v rozeskakování 39.48 zapsal Adam Smaladolism. And Jaroslav Čerčinský still in the lead. Don Don's Viriel, Bajlo Panev. Dvojice čtvrtá za Bulharsko, Den Den s VDL a Ivailo Bonev. Don's VDL and Ivailo Bonev. The second place changed now to Ivailo Bonev at 38.68, but Jaroslav still in the lead. Výborná sportovní podívaná, bezchybný výkon zajel i Ivailo Bonev a Den Den s VDL. Čas 38.68 na druhé místo jde a v čele je stále Jaroslav Skřičinský. Nejrychlejší čas 37.11 prozatím a co na to Aleš Opatrný. And now, gentlemen, fun it very tough. Aleš Opatrný, Czech Republic. Startuje Gentleman van het Veldhof a Aleš Opatrný. Very good, Aleš Opatrný, gentlemen from the Veldhof, congratulations, yeah, the screen is back, Aleš, I have to say you, your time, it's 35.98, the leading time, congratulations. Měli jsme zde chviličku překvapení, čas 35.58 zaznamenal Aleš Opatrný v rozeskakování bez jediného trestného bodu jde do průběžného čela v tomto rozeskakování. Aleš Opatrný. Czech Republic in the lead. Niko a Krzysztof Ludwiczak from Poland. Tentokrát za Polsko Niko a Krzysztof Ludwiczak.
Krzysztof Ludwiczak and Nico. 37.97 seconds, the third place for the Polish rider in this World Cup Grand Prix presented by CPI Property Group. Niko a Krzysztof Ludwiczak, třetí nejrychlejší prozatím v tomto rozeskakování, jeho čas 37.97. Leading time 35.58 seconds. And now, Foudre, David Simpson from Ireland. Nejrychlejší čas 35.58, který má Aleš Opatrný a teď už za Irsko Foudre F.A. David Simpson. Fourth place for the Irish competitor David Simpson and Foudre 38.03 seconds. Aleš Opatrný still in the lead. Bezchybný byl David Simpson a Foudre F, ale čas 38,3 sekundy ho řadí na místo čtvrté v průběžném pořadí. And we have two more to go. World Cup Grand Prix. Stan Landor, Andrzej Oblatek from Poland. Před poslední dvojice za Polsko startuje Stalando a Andrzej Oplatek. A good time for Andrzej Oblatek, Stan Landor in the jumbo, 37.51, but one fence down number four was fallen, and so four penalty points. Rozeskakování jedna chyba a čtyři trestné body, připsal Andrzej Oblatek, Stan Landor a čas 37.51. Aleš Opatrný in the lead, 35.58 seconds. Last to go in the jumbo, Jack Katopis, Angel Niagolov. Poslední dvojice. Pouze Angel Niagolov a Čakáto PS už může předjet českého reprezentanta, který je Aleš Opatrný stále v čele. Thank you.
Longin Yugolov, our checkout will be is it was the lamps. Fans order was falling down to 37.15 seconds, four penalties, and it's in, at the end, the seventh place for Angel Yegolov. And ladies and gentlemen, it's the victory. The winning Czech score for Aleš Opatený. Congratulations to the warm-up. Dámy a pánové, toto byla závěrečná dvojice Angel Niagolov čeká to PS, který chyboval na závěrečném skoku a čas 37.15. Znamená to jedno jediné, zahájení parkourové sezóny v České republice. Ovládl zde v Praze za Českou republiku gentleman van het Veldhof a Aleš Opatrný. So ladies and gentlemen, in a few moments we are celebrating the big prize giving ceremony in this Grand Prix presented by CPI Property Group. Budeme sledovat slavnostní ceremoniál, kdy budeme dekorovat nejlepších 8 umístěných dvojic v této velké ceně společnosti CPI Property Group.